Hi, my name is Fernando Valera. I am an actor from Seville, Spain, and in this video I'm gonna show you some of my relevant works as an actor in television, all of them in Prague, Czech Republic. Není káva jako káva, říkával strýc Marcello. A nyní počítejte se mnou. Uno, due, tre. Ecco! Nové Nescafé Sensazione. Káva s bohatou krémou. Nescafé Sensazione. Vaše odměna po každém dni. I am 39 years old, 60 feet tall. I love languages. I speak English, German and Spanish as my mother tongue. And I love traveling, actually. Besides acting, one of my remarkable passions is music. I do compose soundtracks from rock to electronic, classical. I play bass, keyboards, guitar, and I love singing. Simply clever. And well, step by step, I'm getting more experience as an actor. I made my debut, my first appearance in an episode of a Czech national TV series with the best actors in the country. Mezi hoteliéry celého světa nudí. Proč vás nedoprovází manžel? Nedoprovázím. Promiňte, všechno je v pořádku, paní doktorko. Ne, tak docela, pane řediteli. Tamhle u okna stojí majitel hotelového řetězce Carlton, pan Santana, a nikdo se s ním nebaví. Všichni víme, že mluví jenom španělsky, ale ptám se, kde je tlumočník. Španělský tlumočník prostě nedorazil. Tak sežeňte toho, který dorazí. Pokusím se. Já se španělsky trochu domluvím. To jste neřekl. Pojďte, představím vás. V této posteli spala princezna Isabela de la Morillo se svým milencem při tajné návštěvě Prahy. Anesta cama durmió la princesa Isabel de Morillo. En su amante, en su viaje secreto Praga. Milenci spolu strávili několik vášnivých nocí a z vděčnosti věnovali mému otci tento obraz. Os amantes pasaron aquí unas noches de amor y pasión. Y agradecidos regalaron a mi padre este cuadro. Maravilloso. El príncipe Juan González estará contento. Le recomendaré que se hospede en su hotel. Říká, že princ Juan González bude spokojen a že mu doporučí, aby se tady ubytoval. Bude mi ctí a potěšením u nás jeho výsost přivítat. La doctora recibirá el príncipe con mucho gusto y honor. Děkuji. Muchas gracias por esta noche tan hermosa. Y hasta mañana. Děkuji za hezký večer. Gracias, adiós. Muchas gracias. Adiós. Adiós. Hey, Sandrita. Venga, ya nos vamos a la fiesta, ¿no? Venga. Thank you so much. Hopefully there will be more opportunities like this for continuous learning, for a career growth. So please do not hesitate to contact me for more details and may I have availability. Thank you.